Zdravím všichni, udělal za pevnost a dneska jsme opět společně s Lukypětíkem. Čau. Jak vezl se skříně, ne? Nadšenec úplnej. No a dneska budeme hrát Roblox Piggy Infekci, tady hezky v Minecraftu. Takže pokud chcípneme, tak se změníme na Piggynu. A kdo z nás nejdéle přežije nebo uteče, tak ten samozřejmě vyhrál. A nebo pokud samozřejmě všechny Piggyny nás zabijou, tak Piggyny vyhráli. Tak jo, myslím si, že si můžeme vypustit, takže jdem na to teda v tom případě, jasně, jo. Jasně. Dávej pozor na Piggynu, a nás nezabije a jdeme teda najít nějaké ty klíče a nějaké řešení, jak jsou co dostat teda, no. To bude tady docela kruto přísná, ale docela se obávám toho, že to bude jako nemilé, no. Já se toho taky velice obávám, tady je nějaký křeslo. Slyším tu nějaké divné zvuky, úplně totální. A jo, sakra, Piggyna, a je, tam je Piggyna, dole Hrej. Piggyna, v kuchyni nebo kde byla, zdrhám, no, někam. Oj, hej ty jo, tady, ne, to je tady tohle místo, tady jsou všude takové kostry, úplně takovéhle věci. Tak tady asi když tam, jo, moment, tady čistka. Jsou ty planks, tak já tady položím, takhle nějak snad, a jo, nemůžu ani, počkej, okay. Mi tam nejde položit ty planks. Zkus mi to hodit, já to zkusím. To možná půjde jenom tobě, že jsme dneska takové jakože rozdělené role, nebo já nevím. Kus to, zase to šlo, tak já nevím, jsem byl asi nějaký divný, dobré tady no. 8, 9, 10, to je nějaká kombinace, kterou bychom si asi měli pamatovat, teoreticky. A pojďme asi na zahradu, ne, s takovou, ty máš redstone torch, k čemu slouží, nebo tak? Ne, tak si můžeš posvítit, jestli ji chceš. No já nevím, já půjdu asi teďka do podzemí, to a musím fakt dát pozor na tu Piggynu, protože tohle fakt jako totálně bude těárna, teda upřímně. A zatím docela Zahrada. A zatím docela dobře, to je jenom jedna Piggyna, ale jich tu určitě brzy bude více, hej. Ale tady, tam je vidím nějaký kód, ale potřebujeme asi nějakou kartu, nebo nemám to sem. Jo, asi potřebujeme, no. Jo, jenže teďka kam najít ten kód do toho, že, jako s takovou. Ale to je nějaká truhla vzadu. Aha, co tady máme. Hele, mám tady... Co, žlutá karta klíč? Aha, zajímavé teda, počkej. Jo, ta karta, no. A jo, fakt to funguje. Momentíček, tak jo. 9699 je ten klíč. 9699, jo. Aha, já to nechám zatím tady, v tom ten frajamu, kdyby jsi náhodou potřeboval. No tady, a budeme... já mám nějakou cest. Snad teda nějakým způsobem nebudem nakažený, hlavně necipnout, jo. Protože si chcipneme, tak... Hej, tady je strašně zvláštní, jak je to tady vlastně ta vlna a je tu ta torčka normální, klasická. Právě no. Já nevím, jako, jestli to přijde nějaké zvláštní. Hele, když tak, však to hned v tom torč nech tady v té čestce možná, teoreticky, nevím, hele. Je to nějaké cesty úplně takové zvláštní. Je, Piggyna! Je, ježišmarja, tak snad tě nezabila, nebo tak. Ne. Moment, to určitě budou ty už Piggyny, ne úplně, hele, já nevím, jestli tady třeba více. Aha, tam je Piggyna, já tam vidím Piggynu. A tam jsou kouce dvě, já tam vidím dvě Piggyny, hej. To se to normálně množí, ty Piggyny se úplně totálně. Kámo, jak jsi na tom? Hele, nevím, koukám tady a fakt nevím, co se tady děje. Moment. Nope. Dvě Piggyny. Tady určitě bude už určitě více, protože tady nás mohlo být určitě více těch hráčů, podle mě. Už se tady přemnožilo a mění se tady na tyhle infekce, úplně totálně, absolutně, no. Počkej, když vás tady má, počkej, tady je něco. Ne, to bylo jenom oblečením. Daj pozor, ať nezemřeš ty jo. Jsme na nějaké další věci, že? Tam byla jsou Piggyny. Dokonce dvě, hej, sakra. Já vím, no. A co když tady ještě víc těch Piggyn, hele, oni se tady budou fakt infekovat, no jasně, teď to někam vede. Jak chceš na tom, než to jsi ty, jo, hej, já jsem si tě lekl úplně jak svině, teda, hele, upřímně. Fakt, hele, absolutně, totálka. Jasně. Teď než půjdeme, tak počkej, co nám teda ještě zbývá? Musíme se odsud nějakým způsobem asi zřejmě dostat, tady je sklep. Tady je nějaká ta torč. Je. Počkej, potřebujeme číselnou, ty jsi sadl do křesla, hustý no. Ale teďka asi na to není úplně čas, nebo počkej, ukáž. Hej, dobré, křeselko, dobré, vymazlené. Ale asi bychom teď se neměli zdržovat takovýma věcma, spíš odsud test, tak počkej, že otevřu sklep. Tak tady je, ne, Piggyna, ty vado, ona mě skoro zabila. Hej, ona nám mě nechala půl srdíčka. Tyhle Piggyny nemají úplně totální max damage, to je docela dobré, ale jako ty to skoro jsem chcípl, ale na ránu, ty jo. Tak to je jináčí mazec teda. Ale já jsem měl bržáno mrtvej, to je docela husté. To jsem já, neboj. Ani jsem můžel jít ty dveře, tak to je úplně v pytli. Tak počkej, tak zkusme se zdrhnout teda v tom případě. Pozor, Piggyna! Jde, ne, fakt tu je Piggyna, zdrhej. Moment, a potřebujeme teda nějaký klíč od tama, abychom se s tama dostali. Nebo takhle, hele. Hele, tak počkej, si musíme pamatovat nějaký ten klíč asi, ale potřebujeme vědět asi ten správný. Asi jo, no, hele, a měli bychom do nějakého času zdrhnout taky odsud, no. Počkej, takže potřebujeme teda klíč od vlastně těch vrat, abychom tyjo, to je úplně děsivé, hele, ne. Ne, tam je Piggyna, sakra, uvní, počkej. Dělej. Já jsem ty dveře zavřel, zatím tady nejde. Nevím, proč nejde ta Piggyna po nás teďka upřímně tady, ale je to docela dobré, ještě že tak, hele, mám ještě štěstí, že tak rozumu. Jo, nevidím, že žádnou Piggynu, teď ty to rašu, A ne, tam je Piggyna, přímo pode mnou, jde po mně, jedna. A co jsi ty, tyjo. Utíkejme nahoru, asi pravděpodobně zavřete ty dveře nebo tady praspoň. No počkej, tady máme cestu prostě. Pojď honem. Aha, jo, jdem rychle, co tady má, jasně, pojďme, tak jo, koupelka, jasně, může být.
Tak jo, a rychle, co to... A, další pigina! Ne, nebo, nebo to je ta sama? Počkej, tudy má zdrenu. Já nevím, třeba tady má. Ejda. Já to šu tudy. Snad tady v pohodě. Pozor, pojedu se. A, ježiš, mě vyděsil, ty vado. Ne, to je pigina, to je pigina, to je pigina. Ne, teď, teď. Já nevím, já potřebuji klíč nějaký, kombinaci. Počkej, však tam je ta kombinace, ne, ne, ne. 8, 9, 1, 0, kam mám úplně zpomalil, nebo já nevím. A tu další pigina. Ježiš, já jsem to tady praštil, hej, lol, drsne. A tohle, a kam vede tady toho, jo, ven na dvorek, jasně. Tak počkej, to byla to, ne, pojď to do dvě piginy, sakra, se do toho zdrhnu, ejojoj. Počkej, já zkusím dát kombinaci tady nějakou, 8, 9, 1, 0. Tak, takhle, kaž, 1, 2, 3, 4, nejde. Tak hele, musíme najít nějakou tu, jasně, tady bychom se objevili, tady bychom chcípli, chápu. Ne, pigina, pomoc, a sakra, já jsem kryl, jsem tady kryl, ne, jo, a ne, sakra, mě zabije, ne, rychle, tu si, ne, teď já nemám kam, jo, mám kam, oni jsou ještě pomalejší, že tak. No, myslím, že z těch rozumu, hele, tady nějaká obrazovka úplná. A, pigina, pozor. Hej na facku, pacujeme ti na facku, jo. Musíme sehnat klíč odsud, hele, z tohohle, nějak to nepůjde, hele, to je pigina. Hele, 8910 to není. Moment, když jsme byli tam vevnitř, jak jsme měli tu kartu. A, pigina. Tak to možná bylo, bylo tohle, že? 9699, možná to je ono, hele. 9699, možná to bude ono. A, ne, já umřu. Počkej, z tebe, ty jsi umřel? Jo. Sakra, a je. Ze mě je pigina, no tak pojď sem. Hej, no tak prosím, milí přátelé, no nebude tak krutý, že ne? Hele, budu dost krutý. Ježišmarja, tak snad na to nenarazím, ty. Kolik vás tu už vlastně bude tak 5 pigin, ne? A tu jedna pigina. A, to seš ty, že? Ne, ty jsi nechal, žít, ale ne, mě ty pigeny tak zabijou, lidi. Hej, ale víš, jak tě poznám, že ty seš s tím nožem. Tak ty má vlastně nezdrhnu, že jsi tak. Ježmarja, to si ty s nožem, nech mě žít, ty pigino, blba, ne. Ne, já fakt to chci vyhrát, hele, dáme kooperaci, co ty na to? No. Jako, nazdar. Ne, jsem si dělal srandu, haha, ty jsi úplně blbej, na. Jo? 9699. A už říkám, naschle, haha, zdrhl jsem, nice. Fajn, my jsme se tady rozhodli zítra na další kolo a nyní teďka začínáme já s Piggy a mám tady teda různé ty Piggyny jako infekci, takže holky Petík má nějakým způsobem čas na to, abych se teda spavnul, má teda na to nějakých pár sekund, takže já až teda chvilku budu tady v té čestce a stavě Piggyny s tou infekcí pomůžou ho nějakým způsobem dostat, já doufám, že ano. Jako minule se mi podařilo docela dobře zdrhnout, jako jo, byla tam trošku ta protekce, co si budeme, a docela to vypadá hodně děsivě, teda upřímně. Tak jo, nice, můžu? Jo, už myslím, že jo. Super, tak jo, už jsem tady a už můžu konečně jít na tebe. Jo, tady jsou ty různé pigeny také, no jasné. Tak kde pak si, pane Holky Petíku, no? Nejsem. Já mám sice slownec tu a strenčku, ale jinak docela dobré, hele, upřímně. Tak. Hej, nerva, já se tě bojím. Ale, a mě poznáš podle nožíku. Počkej, tak já si schválně nechám ruce, abys to nepoznal, aha. To ne, já tě stejně poznám. Jo, tak samozřejmě otevřím tady ty dveře, pro něco tady má. Kde pak seš, aha. Já tě tak vymňouknu. Oni v čestce nejsou ty? Jak už tam ten není ta karta? Protože ono ty karty můžou být i v barelech přece, ukryté a tak různě. Cože? Aha. Tak tohle. A ty jsi prozradil, protože jsi venku, takže tě půjdu najít, hele, teď ti dám co pro to. A ty ostatní pigeony, hele. Tady ta jedna kempy vůbec ani nic se nehybe, a fuck jo, ne, pigina. To je blbá, ale dobré. Tak ty říkáš, že jsi venku, jo? Aha, ty jsi venku, no, tak kde jsi, že na to vytáhu ten nožík, hele. Já to na tebe vykempím. Tě nenechám vyhrat tuhle hru. A pigina, ne! Pan Holgipet. To je tolik těch pigin, to tě musí někdo zničit, hele. Tak počkej, ty jsi někde řval? Tak to někde bude v zajímavém místě, tak kde pak seš? Mě by zajímalo, kde celou dobu seš? Počkej. A jo, už tě vidím, pane Holgipetíku. Nemůžeš mě vidět, když já to ani nejsem. Ale ano, vidím tě. Ty se tady někde ukryváš. Ne, nemůžeš mě vidět. Já ti najdu, hele. Zdar! Ahoj! Ne, čau! Tak tě zabiju ty druhé piginy. Ty máš štěstí, že já jsem slabá pigina. Ale neboj se, už se posilním strenčkou a posilím se slownessem. Mám tady nekonečné tyhle poušny. Je to samozřejmě pravidlem, že pokud chci mít silnější damage, tak musím mít i tu. A ten slowness bych měl mít, takže jako správně. Nazdar! Ty jsi takový parchant, ale počkej. Nazdar! Tak jsme vyhráli. Nazdar! No.
Piggyny vyhráli, jo. No a my jako Piggyny jsme teda v tom případě vyhráli, takže pokud se vám líbilo dnešní video, rozhodně zapojte na like, určitě sdílení a dejte si pozor na infekci, nebo vás taky nakazí. A mrkněte tam ty lajčiky, mrkněte popisky a takové, no. A my se vás budeme těšit v další videí, protože jsme v, že jo, nadšenci, že jo, takový. Tak jo, ahoj. Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.